Chytnete nějaké dobré místečko, protože když se chytnete, potom uvidíte všechny skupiny kolem vás projdou a já vás budu postupně informovat, která skupina zrovna prochází. To znamená, určitě vydržte s Míla, jako šestá skupina tu češničkou na dortu budou opravdu Krampus čerti z Rakouska. Jsou tady. Tady je. Pojďte. Tady je. Tady. Jsou bez nezastavy. Tady. Další. Pojď. A tady má rohu. Vidle má. Tady s vidle má. Ale nebudu pohnout, nebudu pohnout. Čo? Pojďte kamenka. Kde je Simon? Dívaš se, neboj se? Ne, určitě. Louda. Co, je to Louda? Jo. Louda. Už je tady. Tak co, dobrý? Zatím docela nuda, co? No, jsou měkký, no, my to víme, no. Jsou měkký. Smíruj se. No mě ani nešel. Ne, že nemáš rohy, on se osahával rohy, jestli jsou pevný. Počítá, hele, už počítá. To by museli mít červený. Já, aby to byly opravdový. Aha, to nejsou opravdový. Ale tady je opravdový. Ne. To není železo, to je zrovna. Hej! Tak ještě jednou, právě na městě republiky přichází Drakon Krampus, předposlední skupina dnešního dne. A jak můžete vidět, tato skupina působí velice agresivně, je z Českého Krumlova, ale jak už jsem před chvilkou zmínila, já se nejsem hodná, hodným dětem jsou vždy prý přátelští. Tak nevím, no, tak uvidíme, jak se k ostatním zachovají. Ještě bych připomněla, že tato skupina byla založena v roce 2019. Složení skupina je jako jedna rodina, které všechny masky ve stejném stylu od jejich oblíbeného rakouského řezbáře. Takže tohle je Drakon
z Českého Krumlova, předposlední skupina dnešní Krampus Show v Hladsku. No a pozor, všichni se mě dneska celý den ptali a budou tady nějací či čerči z Rakouska. Takže kdo je tady se mnou už v okolí bývalé duchy, tak už momentálně vidí, že přichází opravdu Krampus čerči z Rakouska. Tato skupina byla založena v 1. ledna roce 2009. Se skupina leto dostala až 50 členů. Každý rok se účastní mnoha pochodů po celém Rakousku i Bavorsku. Tato skupina je velmi přátelská dětem, tak musíme, jestli je to pravda, protože jejich cílem je obnovit tento krásný zvyk a přijet ho dalším generacím. Těšit se můžete na oheň, kouř, zlomky, rolničky, řetězové kratítka a hrůzostrašné postavy. Bude to skvělý zážitek pro všechny věkové kategorie. Takže náměstí republiky Krampus čerti z Rakouska. Já taky. Teď má zobe. Teď má zobe. On má zobe. Už je pryč. Viděli jste je? Hele, modrý, jednu má zelený, jednu modrý. Ale to postavy. Bude to skvělý zážitek pro všechny věkové kategorie. To nám slibují Krampus čerti z Rakouska, momentálně v Plansku na náměstí republiky. To byla holka. Ten to je ten. Ježišmarja, lepku tam má, je. Ten to je hrozný. Ježišmarja, on má otevřenou hubu na křivo. Ježišmarja, tady je jasný šest. Já jsem se dělal, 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 jsem se
To bylo hrozný, co? Tady už nejdu. Další, rovna to. Ježiš, ten má taky staré zuby. A už je tady policie. Co to je? Hellboy! Je to tak? Jo! Hellboy! To je ten Hellboy! Hellboy! Je to Hellboy! Je kerej Hellboy! Tato skupina je opravdu agresivní a doufám, že se vás na to asi líbí. No a určitě neodcházejte, protože potom to skončí krátký program. Tak se vás náležitý republiky představí kapela Procme. Takže určitě zůstaňte a budeme se pořádně bavit. Ha ha ha!
Kluci, to byly poslední čerky, tak to říkáte dobrý. No a jde, hrozně přepačkali. Jo, to je to. To byly přepačkají. Fakt? No, jako, on dále teďka. Tak jo, mačkali, tak tohle všechno z čertů, Blansko. Tak se mi to zase někdy přijde, já točím. Tak jdeme. Tak jdeme.